Čeká Salinka se tady dívá na nějakou holčičku, které byly ty štěrti, že? Tady mám M-ko, když by to bylo to černé M-ko, a nevím. Tak já jsem na zru toho, podobného jako většina. We'll be chillin' and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. Donkey! But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sanctuary. Doesn't matter if it's Christmas. Dobré ráno přeju. Teď tady budu tak ještě dalších, já nevím, 20 minut čekat na to, než se toto odvápí. Už se těším na kavu. Čiště nebo vyčistí, nevím. Marcel si samozřejmě stihl dát. Bez mě. A ještě vám ukážu, co provedl skřítek, protože jsem si večer nedala mobil do nabíječky, aby byl sami, tak jsem ji zde natočila. A skřítek tu z nás udělal nějaké ninja, nevím, skříci teda, haha, kung fu, no, takže nás tady zlobí. Marcel přivezl stromeček, protože letos budeme mít umělý, teď jsme pro mě živý, ale tchyně se tady zbavovala stromku umělého, tak říkala, jestli ho chcem, tak jsme říkali, jo, tak můžeme mít umělý, a tím, že je umělý, tak jsme si řekli, že ho nazdobíme už teď o víkendu, když Salminka se nikde nemůže a hoď má aspoň zábavu. Takže ho jdeme rozložit a do sebe podívat, jak je fakt hodně velký, jestli je teda tak velký, a nebo jestli nakonec koupíme živý. Oho, už nemám ani stojan. Tak Salminka říkala, mamko, mi to stejně, ale připadá, že to je, bude úplně malinké. Teď ten začátek už je větší než ty. No. Vidíš to? To by ti stačilo, takový stromeček. Ale jak se rozprostře, tak to asi půjde. Ale... To je pěkný. Mamo, to no? Bombony. Já jsem si vzala jeden jediný bonbon. Dívej. Přesám. Šáhni to. Jo, dva teda, pardon, dva. To je dobré. Nic, Maria, čičinka. Ne, že nám tady přijdeš po něm skákat, Bekinko. A Beky, pojď. A Phoebe zapomněla venku. Toto je jedno z našich nejoblíbenějších jídel. Vypadá nějak tak, je vyšší než Marcel. Ale. Je vyšší. Nejsi taky roky. Musíme ho roztáhnout pořádně. A tak ještě si chci zajet pro světilka, protože letos chci takovou tu... O, bacha! tu klasiku toho, že tady to máme žluté, tak žluté světilka a červené baňky. Co s tím, mamo? No, nevím. To tu, nevím. Hmm? Nevím, co s tím. Minka to tam opravuje. Paní opravářko, co tu děláte? Ale on teda vlastně bude uzdí, že? Ty tu nebudem šrobovat dneské zdi. Ale tak to se tak trošku to opře. Jasné. Dobré, ne? Jej! Dívej, opravářka dole, bacha s těma nůžkama. Jej, ani držet nemusíme. To vypadá, že tady bude mraky dárku pod takovým stromem. A já si jdu pustit tady do sedačky, jdu ji otočit tam na tu stranu. No a Salminka zrovna začala hrát tady. No, se Salminkou to skoro ani nehlo. Máme to. Strom, jak se musel položit. Ale dívejte na to, já jsem vůbec věděla, že tady taková hrůza je za tou sedačkou. A nechci moc do toho šahat, protože tam zapadne i internet a tak. A nechci, to se vypadne, takže počkáme na Marcela. Počkám na Marcela, protože ten je do Alzy, protože babi si objednávala nějakou televizi. Jak je chytit ty záda a tak, tak
Děda se děda má takové prostě ty svoje programy, jakože je třeba Riskuj a Z-Quiz a takové věci a jí se nebaví na to pořád dívat, tak si koupila další televizi do vedlejšího pokoje, tak to tam Marcela jde přivrtat, zapojit, takže tady na něho musím počkat, než tady to teda do pořádku. A mezi tím, co to bude dávat do pořádku, tak já zase pojedu do Pepka pro změnu, protože chci koupit světýlka a ještě nějaké ty baňky, nějaké ozdoby. Protože bych to chtěla letos do takové té tradiční červené a možná třeba trošičku i zlaté. Tady to se mi prostě líbí, no. Je to takové teplé, je to hezké a je to příjemné tak i pro oči. Já jsem v Globuse a já jsem tady našla takovou krásnou bundu, nebo krásnou, mi se tady líbí. Ale jenom bežovou. Já bych chtěla černou a to XS. A to je strašně úplně, že nenatáhnu pořádně ani ruce. Tady mám M-ku, když by to bylo to černé M-ku, a nevím. Já nevím. A to je ta černá, ale to je jenom XS, jako zapomněl bych ji tady zapla, ale je strašně krátka i v těch rukách. To je takhle, a ta černá se mi líbí víc. Právě, že jsou i za dobrou cenu, takové jakože fakt kvalitní kabáty bych řekla. Kuda. Tak to je ještě taková, jako že více férová. Já nevím. Tak nakonec jsem si bundu odnesla a ukážu vám doma a ukážu vám úplně radost. Tak já už jsem doma. Tam mám tu bundu, kterou vám pak ukážu. A tady mám nějaké ozdoby, dívejte, hvězda, jinou jsem nenašla. No počkej, Salminku, když tak dáme pak jinou, já pak někde sežím, třeba na internetu. Jo. Tady jsem koupila, jsem pak našla v Globuse za 189 korun, je tam myslím kolik? 35 těch baněk. A pak jsem kupovala tady světýlka, teď teplou máme. Budeme mít teplý stromeček. Pak tady ještě červené nějaké. Po dvou jsem to tam brala. Zase červený to stromek. A ještě salmínkama, ano. A pak jsem tam ještě brala tady takové ty listy dekorativní. A mašličky. A salmínka se do toho pustila, hlava ne hlava a jede. A já jsem slyšela, že vám Strejda donesl od Mikuláše něco, že? Protože vy jste tam dneska měli být v tom domě dětí. Ale se, no to tam byl Černý Mikuláš a tak ještě. Kde by tady, že měli tělocvičně. Tělocvičně, jak když na gymnastiku. Ale a co tam byly? No, Černý Mikuláš a nějaké čertovské hry a tak. Ne, tam Marceli, tam byly čertovské hry. No. Ale nemohu se tam, protože jsem nikoho než to víc, no. No a ještě když jsme u toho čerta a tak jak mi píšete, tak já jsem... Tak já jsem na zru toho, podobného jako většina z vás, že Anděl a Mikuláš, a prostě to ne, tam nebyla ta správná souhra, jak by měla být. Ale já myslím, že u nás vůbec to nevadí. No, mně se to prostě moc ne, to nelíbilo, ale... Tak dívejte se, stromeček stojí, je takový huhňatý, takový fajný. Saminko, dáme první světýlka. Já Miko, musím se podívat na video. Jo, dávám. Kdo dával minulý rok hvězdu. Holky, vy to uděláte takový bordel během vteřiny, to je strašné. No, jsou to je hrozné, hrozné. Během vteřiny pozbírejte ty baňky, všechno, no. Tomorrow is the day. I can hear the sleigh bells ringing. How the
A je tady zase úplně to stejné. Zase se díváme, kdo minulý rok dával hvězdu. Salmínka ji dávala, protože jsme na ní čekali. Ona byla nemocná i minulý rok u zdobrení stromku. Salmínka se tady dívá na nějakou holčičku, které byly ty štěrti, že? Nova. No ne, to bylo, jak byli u nás čerti, tak u té holčičky byly ty štěrti. Víš? No. A strašně ráda se na to dívá. Že? Dívej na to, jak je Phoebe zhypnotizovaná baňkou úplně. No, mrk. Úplně tak se dívá, jo. Já už jdu. Fibinko, čičinko. No, miláčku. Miláčku náš. Tak a Salmínka už si sedí na damičku. Tak. A my tady jdeme. Ale moc to nařve, nebo holky ještě bylo ti spustila. Zase, lesičky. Když to tak pěkně, jsem ráda za to, že teďka skoro po 9-10 letech, jak jsem to říkala, máme takovou tu teplou barvu na tom stromku, to je tak hezké. Jako ta bílá se mi tež líbila, ale tady se mi to líbí hodně. A tady vidím, že ještě pár baněk chybí, takže ještě nějaké třeba buď dokoupím, nebo předělám. Uvidíme. No, tak mohu, pojď. Hej. Ano, můžeš. Pojď na to. Jsem nervózně lehce. Máš tam? Nemáš. Mám vodničku. Takže nic. Takže Evička. Takže a kdo to je Evička, kterého je dneska? 7. Jo, to je ta tvoje jednička. Je dole, by se hledala. Ale jako, počkej, stůj. Ale podívej. No, to co? Fakt vypadá jak jednička. No, je to tak. Je to sedmička, no. Co tam a já máme? Nemám, já tam vločku. Čekám to dobu, že to ti povíme. Jako sorry. Ty jsi zklamaná, tak mi řekni svoje pocity. Nejsem zklamaná, já vím, že tam je výhraček. Ne, já, jo, myslím si, že tam něco bude. Tady je na tom pajcka zatím, ne na tomhle ne. Jo, 50. No, já určitě jsem nic nevěděl. Jo, já vím, že to něco bude. Ale. Uvidíme, a když ne, tak už to nekoupím. Jo, jako každý jiný rok. Prostě teď máme po třetí, myslím, ty losy. Jak se ti líbí stromeček? A jo. Ale novičku nemůžu, že? Ne, ale musím to tak přehodit. Tak ti mám odhalit. No, ještě. Tak. Ale jo, povedlo se vám to, holky. Ještě ten stojan mi tam trošku vadí, že bych ho něčím... Který stojan? Jako, že ten stojan, že jako bych ho... ty nohy? Něčeho, jo, že bych ho do něčeho obalila, že tam tak strašně bije do očí. Já nejsem taky ten. Tak ti to no, stačí? Jo. No a tak jakože... Aho, nám bolí mě už ruka. Prosím tě. No, no a takže? Něco potom... Pod to bych tam prostě něco bílého dala, ať to tam jakože, ale zase to nerazí, jakože k té červené a dát úplně jakože bílou pořádně, tak. Ale viděla jsem aj tak různě v obchodech takové, že to tam podstavce, nebo co to je, místo těch stojanů. Já co vím, tak po to dávali nějakou tu, ne? Jak kdyby... nějaká organza nebo něco takového. No ne, normálně bylo, ozdobný ne? Ten, řeta jsem mu říkal, ano. Myslím tě, no. Daračky tam doma. No, no, si uděláme takové. Tak tam jde nějaký daraček. Uděláme kde nějaké... jsou? No, ježišek je má. Si uděláme takové provizorní dárečky. No. No. Tak dneska... Jo, my jsme o červení. Ten strom. Ale já mám grinče. A co ty máš? Nic. Nic. No, no. Takže tak, co máme zítra v plánu? Ať trošku upřesníme den. Nevíme, chtěli jsme se jít podívat na tu... Do těch Vítkovic, ne? Jo, do těch Vítkovic. Světla vypravěj, nebo svět, já nevím, jak se to jmenuje.
No, tak a zlevnili, takže bychom mohli. Zlevnili na minulý rok, to bylo drahé. A tento rok to myslím si nějaký 400 pade pro rodinu. A co, což je normální stup. No, tak, za říct, 400 bych tam šel, ale 400 pade. Prosím tě, no to je jedno. No a takže jsme si říkali, bychom zašli tam. Původně jsme si říkali, počkáme, než nasněží, ale zase jak nasněží, tak budou všude úplně mraky lidí. Takže se podíváme teď no, takhle. No musím, že než nasněží, tak to potřebuje asi. Jo, ale chceme počkat aj, nebo chceme počkat, chceme tam jít hlavně kvůli Salmínky, protože nikde do kolektivu ještě tahat nemůžem. Tak kvůli ní jsme aj tak brzo dobrý ten stromek a tak, ono, ať má nějakou prostě aktivitu, ať se... Takhle jinak ono už by měla být v pohodě, ne? Že, jako, že není infekční jako vůči no, ostatním. Jo, v uzavřeném kolektivu prý, ano. Že když to jakože ven normálně může a tak, že to není úplně to, že se tam ničeho nedotýká, nikoho nešel a tak, ale já vím, že to bylo 6-7 dní, tam bylo jakoby to 10 dní inkubační doba a příští pátek vlastně můžou už do školky. Takže nejprve v pátek budeš v pondělí. A to jsi měla říkat ty, ne? Mě to nevadí, nechutná. Ona pomáhá, ona se snaží a tak. A když konečně už přešly ty horečky, protože ty horečky to bylo hrozné. A Salmínka ještě, když dostane takovou tu vysokou horečku, tak já mám strašně strach třeba už od mimina. Jsme v tom byli vždycky na pohotovosti, jsme jezdili, protože ona měla takové ty zaškuby, já teď nevím, jak se tomu přesně říká. Jaký těle. Tíky, ne? Ne tíky, ale že když ti vletí ta horečka hodně rychle, že ježiš, teď si nespomenu, jak se tomu říká. Ale no, že prostě to tělo... V nějakém šoku? Ne, jo, ale nespomenu si, jak se tomu přesně říká. No, takže kvůli tomu jsme hodně, kvůli tomu jsme asi dvakrát nebo třikrát byli na pohotovosti. A naštěstí je to v pohodě, jsem pak vždycky nemohla spát z té horečky, jako nedostat tu horečku, pamínka má horečku, pane bože. Já už jsem věděla, že se nevyspím. A teď jsem ráda, že i ta horečka, ne, to tak blízko, že i ta horečka přišla. A ještě vám chci ukázat tu bundu, kterou jsem si... Vidíš, ukryt se na tyhle dneska? Já jo, ještě vám ukážu tu bundu, kterou jsem si koupila. Ne. A tím se rozloučíme, protože se zítra těším, až si vynesu. Ale super. Na druhou stranu ten materiál je fakt dobrý, no. Je luxusní. A ona tam byla za 890 korun. 890 korun. No jasně. Mamo. No to tady všechno tak pěkně svítí, to ani možné. Ani se mě nechce zabírat tebe, hele. A ona je úplně, jakože fakt... Ne, ten matr, že jo? To je taky ten šustěk, to je takový ten... No, je fajn. Semišto... Jako k tomu šust? To asi nebude úplně top. K teplaku. Ale... Dobrá, jsem chtěla černou, vím, že se zbude... Počkej. Ne, to už je dávno. To už, jste zaspali holky. A máte spát už, hele. Já tu rožnu psát, že jakože čeprč černou, proč ne bežovou a tak, ale já mám skoro všechno, co jste v poslední roky kupovala bežové. Takže... Ale jak jsem ti říkal, to by vypadla normálně červená. Ne. Fakt dost, jo. Střih. Že mám taky střih, že je bude blbě. Takže z toho nejsou tkaníčky, to jsou ještě ty papírky. To vypadalo, no. Takže z toho mám radost a... Ještě mezi nohama máš jednu. Já vím, ještě ty. A vždycky úplně tu největší radost mám z toho, když to koupíte za super peníze, kvalitní věc. Protože bych řekl, že v tom globuse to jsou kvalitní. Takže se loučíme a vidíme se zítra. A tím, že je neděle, tak vy máte adventní neděli, takže přejeme krásnou druhou adventní neděli a popřejeme ještě i zítra. My jsme ještě neměli ani jednu svíčku zapalenou. Ani jednu, no, my jsme to pozdě a jsme zapali to běžně. Myslím, že spadlo. Nevím kdy. Tak se mějte krásně a zase zítra. Děkujeme za komentáře, za lajky, za všechno. Moc si toho vážím a už se snažím aj odepisovat všem. Skoro všem. Téměř všem. A někdy na takové ty debilní komentáře, jakože... Na debilní komentáře odpovídám já. To ne. Jakože se trapná a podobně to. Tak to klidně pište, ale nebudu reagovat. Tak proč ty na to reaguju, že? Jste trošku protiřečíš. No. Ale jo, proč by ne. Mějte se krásně. Čau. But it's cold outside, it tingles in my heart. Breathing air that clears my mind, I'm all for a good start. I hear those jingle bells, people singing about love.